Vážná situace starých lidí je tématem, které je papežovu srdci velmi blízké. Při různých událostech během svého pontifikátu papež František zdůraznil důležitou roli starších, zejména prarodičů ve společnosti. Prarodiče jsou velmi důležitý pro rodinný život, pro předávání lidského a náboženského dědictví, které je tolik zásadní pro každého ve společnosti. Je velmi důležité vést mezigenerační rozhovory, zejména v rámci rodiny. Poznamenal také, že hrají významnou část v předávání víry mladším generacím. Pomodleme se za naše babičky a dědečky, kteří tak často hrají hrdinskou úlohu v předávání víry, dokonce i v dobách pronásledování. Když maminka s tatínkem nebyli doma, nebo když vyznávali divný systém hodnot, který odrážel politiku té doby, byli to právě prarodiče, kteří předávali víru. Nyní, když se připravujeme na synodu o rodině a světové setkání rodin, které se uskuteční příští rok, chce svatý otec upozorňovat na tento důležitý aspekt rodiny, a to 28. září, kdy se setká s prarodiči a staršími lidmi z celého světa. Během setkání s názvem Požehnání dlouhému životu řekne několik starších lidí své svědectví. Budou hovořit o svých zkušenostech v konečné fázi života. Arcibiskup Vincenzo Paglia, prezident Papežské rady pro rodinu, upozornil na význam této události. Je to poprvé, kdy se svatý otec setká s velkým počtem starých lidí, není to jen audience. Chce se tím zdůraznit, že církev, politikové, správci a ekonomické systémy musí myslet i na všechny v pokročilejším věku. Arcibiskup Paglia řekl, že významným okamžikem celé události bude účast dvou starších uprchlíků z Iráku, kteří podají svědectví o absurditě války. Na středním východě byli nuceni opustit své domovy miliony lidí. Války, konflikty a nestabilita zapříčinily mezinárodní humanitární krizi. Například v Gaze už 50-denní válka skončila, ale její důsledky jsou stále velmi patrné. Budeme potřebovat nejméně 5 let, než postavíme to, co bylo zničeno během 50 dní. Protože ve skutečnosti je tu 400 tisíc lidí, kteří museli změnit své domovy. Katolická církev je přítomná prostřednictvím své hlavní charitní organizace Caritas v těchto válkou postižených oblastech. Vládní představitelé se setkali v Římě, aby našli způsob, jak jít dál a jak naložit s logistickými problémy, které znemožňují okamžitou pomoc potřebným. V Gaze to bylo během války složité, protože to byla uzavřená oblast, nyní už je to znovu možné. V Sýrii byl velmi obtížný přístup k obětem, téměř 10 milionů Syřanů je postiženo válkou a to je obrovské číslo. Například v iráckém městě Mosul není žádný způsob, jak by se fyzicky mohli dostat zásoby a pomoc k potřebným. A ISIS totiž celou oblast obsadila. Katolické charity se ale usídlili v sousedních městech, jako je Erbil, kde nabídli svou pomoc. Přesto je tam hodně problémů. V pásmu Gazy už opět fungují školy. Do budov škol ale byli umístěni uprchlíci a tak studenti neměli kam jít. Nyní bydlí ve školách OSN. Vy ale víte, že školy měly začít s výukou a minulou neděli začaly. Kam je tedy dát? Tato oblast se nevyrovnává pouze s humanitární krizí. Je zde také velká ekonomická nestabilita. Caritas říká, že jejím posláním není jen zajistit zásoby, ale poskytnout i duchovní, psychologickou a morální podporu těm, kteří všechno ztratili. Tisíce poutníků čekali na příjezd papeže Františka na náměstí Matky Terezy v Tiráně, kde pak slavil mši svatou v latině a albánštině. Ve svém kázání svatý otec připomenul náboženské pronásledování během komunistického režimu v Albánii. Trvalo poslední 4 desetiletí a téměř církev z této země vymítilo. Můžeme říci, že Albánie byla zemí mučedníků.
Mnozí biskupové, kněží, řeholníci, věřící laici i služebníci jiných náboženských kultů zaplatili svoji věrnost životem. Nechyběly důkazy obrovské odvahy a důslednosti při vyznávání víry. Kolik křesťanů neustoupilo hrozbám, ale nadále bez váhání pokračovalo v započaté cestě. Papež František poděkoval za svědectví, které Albánci během těch let vydávali. Poděkoval zejména albánským katolíkům za jejich vytrvalou věrnost ve víře. Přišel jsem vám dnes poděkovat za vaše svědectví a také vás povzbudit. Abyste dávali růst naději, která je ve vás a kolem vás. Přišel jsem vás povzbudit, abyste přitahovali nová pokolení a neustále se živili Božím slovem v otevřenosti srdce Kristu, jeho evangeliu, k setkání s Bohem. Svatý otec použil obraz orla, který je na albánské národní vlajce a vyzval Albánce, aby letěli vysoko a byli i nadále příkladem míru milovného soužití pro celou Evropu. Po mši svaté se papež František s poutníky pomodlil modlitbu Anděl Páně. Obrátil se k albánské mládeži a požádali, aby následovala cestu svých mučedníků a budovala lepší svět. Kéž v síle evangelia a příkladu svých předků a mučedníků dovedete říkat ne modloslužbě peněz, ne falešné individualistické svobodě a ne závislostem a ne násilí. Svatý otec všechny požádal, aby se chopili kultury setkávání a solidarity. Poté poděkoval poutníkům, kteří do Albánie přijeli ze sousedních zemí.